Takže dámy a pánové, jsme zde znovu s další přestavbou, jedu jak namazaný stroj, několiká ta přestavba, teďka v během posledních dvou týdnů vyšlo snad 5-6 přestavek, kámo, je to docela banger, jak to frčí. Takže, samozřejmě, pokud si ti představy líbí, švikni like, švikni odběr, hoď zvoneček, ať víš ovšem, co se tady na tomhle tom channelu děje. A budu rád, že mě budete se na Instagramu, prosím, mám tam skoro 100 followů, budu velice, velice rád, prosím, děkuji mnohokrát. Tak ale hoši, teďka už tady jdeme si další přestavbu, tentokrát vezem, který na tom není vůbec ale vůbec dobře samozřejmě. Takže potřebujeme klasicky zachránit, Luka tyfosy, vyšel z nory, ty kokos a jdem to save note klasicky, akorát dneska s jedním jedním rozdílem a to, že můžeme kupat hráče pouze anglické národnosti, že jenom angličany, bude to trošičku větší challenge, ale myslím, že Anglie má kvalitní hráče a když to dáme dohromady, si vezmeme, by to mohlo i v klidu. Nezná to, že automaticky prodám všechny anglické hráče, bude to, že prostě postupně ty hráče budu měnit, chápeme se, takže začátku tam nebudou jenom angličani, logicky, protože to prostě na to nemáš ale jako challenge by to měli dobrý, takže určitě, já doufám, že to bude jako určitě úspěšně jako těžko říct, protože teď jsem nad tím přemýšlel, že jestli jsme vůbec schopni vyhrát, když to dáme na pět sezon, jestli jsme vůbec něco schopni vyhrát, možná to konferenční ligu, ale i to je dobrý, Joši, jdeme na to, jdeme na to. Tak a ze startu se můžeme mrknout na to, že právě v FF jsou semifinále, Premier League umístění ve tabulky, což ten jsem rád, že na nás nejsou tak velký tlaky, ale měli bychom to dát a automaticky se jsou ale kvalifikovat do Evropské ligy během dvou sezon, to je jasný, a vyhrát konferenční ligu, už buďme upřímní, často tam ten West Ham vidíme v ty finále, ty konferenční ligy, ale jelikož to trénuju já, tak já jsem na to v prvních sezónách docela bídně ale doufám, že tentokrát to klapne. Samozřejmě náš tým jako takový je určitě kvalitní, jenom bude prostě potřeba to tady trošičku přeházet. Raji se Angličan, to bude takový základní stavební kámen našeho týmu, ale paketa, souček, soufal, zouma, Proč ši... počkej, zouma vlastně ne, zouma taky je francouz, ok. Všichni tyhle hráči budou muset lívnou postupem času a nahradit to tady anglická skoda. Jak můžete vidět, už zde mám naházený anglický hráče, buď na skautování, nebo jsou jenom se čeká na love, hele, to vlítneme. První sezónu máme za úkol přivést útočníka číslo jedna, protože samozřejmě, neže by Ings byl špatný, ale už je to děda pomalé, jako fotbalový, a ten rating No prostě už není to nejlepší, potřebujeme celé góly, takže přijde útočník hnedka první sezónu a já nevím, jestli na to spendneme celý budget nebo jenom něco, jakou část to uvidíme. Budget je 73 milionů, což není zas tak moc peněz, takže spíš to bude jeden přestup a uvidíme, co do dalších sezon. Tak samozřejmě naším úkolem nebude být tady dole, ale být třeba někde tady sedmý, to by se mi tak jako zamluvalo první sezónu. Tu já bych chtěl dát nějaký jako evropský pohár i do druhé sezóny, jenže nevím, jestli je to kurva vůbec reálný. A to uvidíme, hele, to uvidíme za chvilku, za chvilku tam dostaneme, jdeme spendovat nějaký cash na hráče, dámy a pánové, jdeme na to, jdeme na to, jdeme na to. Přestup číslo jedna je Tamian Abraham, Tommy, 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 Abraham, Abraham, nevím, jak se to čte, Tenhle ten týpeček jsme ho vzali Mourkovi přímo z podnosu kámo, prostě št, tak jsme ho vzali, kámo, máme ho u nás týmu, ale 50 míčů z Římu, kámo, dobre, dobrý, přestup, dobre, tohle je dobrý přestup, tohle je dobrý přestup, tohle je dobrý přestup, na Ačko, dívej se, já si myslím, že to myslíme všichni. Let's go. Automaticky jsme s tím splnili to, že potřebujeme útočníka, což je velice, ale velice nice. A hned to vypadá samozřejmě o něco, ale jenom, jenom o něco. O něco lépe, ale což je pro nás dobrý. Tak samozřejmě už prodávám hráče do Unionu Berlin, odchází Manuel Lanzini za 10,5 míče. To jsou prostě penízky do kasy, které potřebujeme na ty anglické hvězdy. Let's go na Ačko, jedem jedem. Tady nám odchází Ben Johnson za 9 milionů do Brightonu. Samozřejmě to je angličan, pokud se zrovna nepletu, ale my máme v plánu jiný backy. Takže oči číslo 2 je Conor McGregor. Tam se samozřejmě srandu. Conor Gallagher, který přichází z Chelsea do středu. zálohy, typek, co je mladý potenciál a náhrada za součka momentálně. Klasicky 30 míčů, nádhra, nádhra, Conor Gallagher z čelzí do toho, do West Hamu. Dali jsme to na co? Dali jsme to na C, ok, tak to je bída, nevadí. Tak a tak nějak vypadá střed zálohy, Rice, Ačkej, musím nechat takhle dole. Paketa Gallagher, samozřejmě paketu, budeme co nejrychleji chtít vypakovat, takzvaně. Ale tohle, ten začátek si ho musím nechat, protože přece je dobrý a druhou se samozřejmě dostane víc peněz a bude moc nakoupit někoho takhle do zbytku týmu. Takhle toho hoši bude vypadat první sezónu, nejspíš. Tak hoši, tady si Tomáš Souček zbalil kufr, bohužel odchází, hrá do Vosborku, zbytek své kariéry za 21 milionů, takže 21 míčů na další přestupy, možná, že tohleto přestupový období, těžko říct, chuchu, jestli možná prodáme ještě někoho, tak můžeme přivízt další posilu do týmu. Tak hoši, odchází i ben Ran, ben do Turínu za 20 skoro míčů, nádhra. Tak hoši, Antonio odchází do šálka za 12 milionů, takže stíháme přece jenom ještě jeden přestup nějaký kvalitní. A ještě Lukas Fabiánský odchází do Salzburku za milion 37 let, to už je to po kariéře. Tak to jde do Rakouska. Tak hoší, další posila je do obrany místo couvala, Coufala na pravou stranu obrany Kyle Walker Peters, kterého možná někteří z vás znáte z Leicester kariéry. Hrál velice dobře, tak dvě sezony nám to tam vzadu hel hrál a fakt jsem s ním byl spokojený, takže proto jsem ho přivedl semka, to Angličan hodí se nám do týmu. Zakázal 23 milionů ze Southamptonu, nádhera. Tak hoši, a naše 100% poslední posila, první přestupy období je Smith Row, kterého my švikneme na levý křídlo. Normálně já vím, že může hrát i SOZ, ale první se u nás bude hrát levý křídlo, uvidíme co do budoucna. Pořád na tom levým křídle potřebujeme Angličana a kvalitního Angličana a to by měl být přesně on. Trošičko trošičku ho známe z Arzenálu, tak doufám, že mu to tady poletí. Za Ta 40 milionů hoši, nádhera, nádhera, nádhera. nádhera. Tak si myslím, že ten tým vypadá velice dobře. Samozřejmě tréninkama se tady zlepšit ta zápasová praxe, ale Gallagher, který přišel k Riceovi, Walker Peters, který přišel, tam je Ibrahim, který přišel a Smithrow. To jsou naše čtyři posily, který nám by to tady teďka měli tahat. Tuhle tu sezonu oši, uvidíme na to, jak to ta první sezóna dopadne. Žádné očekávání od toho nemáme. Jakýkoliv dobrý výsledek, co uhrajeme, bude prostě bonus. Zoší tohle je projekt tak na pět sezon, takže musíme doufat, že na sebe nevyhodí hnedka první. To by bylo docela jednoduchý a rychlý video. Oší. Dobrý, jdeme se pát na sezon číslo jedna. Tak, oši, máme zde vyhodnocení sezony číslo 1, kde je jakýkoliv dobrý výsledek a samozřejmě bonus. Budeme rádi, že budeme rád třeba konferenční ligu znova a bychom aspoň měli nějaké evropské poháry. Uvidíme, jak to dopadne. Brentford, Bournemouth a Leeds se stupují Doufám, že to 10 jsme smáhoší. Dobrý, dobrý, dobrý. Už jsem se zalekl, že by mohlo být nějaký fuck up Newcastle 8, co je docela nízko. 7, my jsme to 6. Chelsea 6, 6, 6, my jsme to 5. Arsenal 5, my jsme to. My jsme to 4 vole, takže Liga na mistrů. Čtvrté United. A třetí mi. OK, OK, OK. už jsem si říkal, že jsme hráli o titul ty vole. První sezónu. Já nevím, jestli to úplně ideální, protože to znamená, že hned jsme v Lize mistrů, to se po nás budou chtít velký výsledky moc brzo. Teď po nás v tři tabulky jsme dali třetí místo hoší. Teď se zvedne, zvedne očekávání od nás. Jako třetí místo můžeme být rádi, si myslím, budeme hrát Ligu mistrů, stane víc peněz, takže zase lepší hráči, to je sice pravda, ale možná jsme mohli v sezónu počkat na takový dobrý výsledek ty vole, ale prostě nedá se za, no. Třetí místo, kamu West Ham, dívej se, prostě já ti říkám, ty FIF je to West Hamu prostě jde vždycky když hraju kariéry, zemu to vždycky šlape. Kdyby mi to šlapalo i relative vole, tak. Že FK vyhrál to tehem proti Aston Villa, my jsme skončili. Uh, jo, právě proti tohému na penalti 4-3, OK. Carabao Cup vyhrálo Cityčko proti Stoke City. My jsme vypadli jako kde zase. se. Jsme z Chelsea jedna nula už ve třetím kole a my jsme chytli blbej los, nevadí. Takže finále ligy mistrů je Inter a Paris, hele, to je docela zajímavý, ta Paris je tam snad vždycky, fakt jako mají na tu tým, ale prostě Irelo se jim taky nedaří. Evropská liga je Manchester City a Porto, Manchester City vyřadil Barcelonu ještě k tomu, to je hodně zajímavý, hodně zajímavý, a Porto ve finále, holy shit. A ve finále konferenční ligy jsme my, proti Villarealu, jak jsme to tady kámo, prošli, 11 se skupina body, že první místo, tady jsme vyřadili, jo tady jsme vlastně nehráli, osmi finále jsme vyřadili, jsme neměli přečíst na týmu, se. Pak jsme porazili nějaký Hard 5-4, ok, přestřelka. Semifinále Fiorentina 4-0 a finále Vila Hoku, no ty jsi zbláznil, tak to musíme rozbít. To, je trofej číslo jedna mi teďka došlo. Konferenční liga, holy shit. Tak už jak vypadá náš tým před finále proti Villarealu. Náš tým vypadá, bych řekl, že velice, velice, ale velice hezky. 84, 83, Gallagher na 81 ratingu, je 77, pokud se nepletu. Krásně vylítl. Zouma Aguer, tady je škoda, že bohužel oba dva budou muset odejít, to se nedá dělat. Volky Peters na 80, Smithro 82. Oší, tohle může být trofej číslo jedna. Jdem to samozřejmě klasicky simulovat, jako vždycky necháváme to náhodě. Doufám, že to teďka vyjde. Nevadí hoši, nebo je to trofej konferenční zem, Bohužel 3-0 to je docela drsný finále, ale očividně to tak mělo být hoši, nevadí. První sezóna i tak nad očekávání. Tak máme tady samozřejmě statistiky, tam je byl nejlepší střelec, 27 gólů, Bowen 15, Mitrov 14, Gallagher 13, ty hochu, tak se rozjel paketa 99, ale paketa samozřejmě u nás, bohužel tohletou sezonu taky skončil, budeme ho muset nahradit nějakým angličanem. Což je prostě challenge tohle. Tyhle ty představy samozřejmě, takže pojedeme Rise i tak 10 asistencí nádherná práce. Oši jdeme do sezóny číslo 2. A říkáš si, proč je tady ten bude bundě? Hele, to je jednoduché, jen tady probíhám kolem a chtěl jsem ti připomenout, že nově mám Hero Hero, kde mi může 3 eura na měsíc podpořit. Aby to bylo tak, že vyhodíš 3 eura do koše, tak tam je content navíc, je tam F1 Talk a bude tam fotbalový Talk. To všechno se pomale vaří, všechno to tam bude. Takže hlavně je to podpora pro mě, abych mohl dál tvořit ty videa. Díky moc a teďka už na takže Joši je zde sezona číslo dvě samozřejmě, nám se tady vrátili někteří hráči, někteří hráči odešli třeba jako coufal odešel do Francie, zase stejný trend hrát a my pokračujeme dál v naší přestavbě, bohužel tentokrát vody jde paketa, takže budeme hledat střední ofenzivního záložníka a to přímo teďka hnedka jdu hodit takhle na to, na přestup, takže paketa, přestupová listina, je to smutný, ale může to tak musí být a my se tady musíme pohlídat, koukám Declan Rice, aby neodešel, aby ne novou smlouvu, výstupní klauzule, o jak to musíme jednat, protože výstupní klauzuly úplně, že nefilujeme. Vím, co by se mohlo stát, stalo se to v Dortmundu několikrát, prostě klíč, výstupní klauzule není dobrý, není dobrý. tak Takhle, podepsal to, nádhera, trochu se mu zlepšil plat, samozřejmě je to jasný, protože roste, tak musíme ty prachy trochu nasypat. Na 134 milionů hoši, to je nádhera, to je nádhera, tady si mě co vymyslíme 100%, protože odejde paketa, to bude taky hromada peněz. Hoši, jdeme, jdeme spendovat hned, jak odejde paketa, jdeme na to. A hoši, odkaz Emerson za 11 milionů do Sasasu, je to takovýho prostě a máme další prachy hoši, další prachy. Tak Nikola Vlaštič odchází další do toto hemu za 30 míčů, že další peniášky peniášky další pro nás. To je, že pro nás bude znamenat taky, že budeme muset nakoupit potom nějaký backup hráč, aby jako vůbec někdo samozřejmě to je přece jasný, ale prvně se soustředíme na ten základní kámen našeho týmu, to je ta základní jedenáctka samozřejmě, tady potřebujeme levýho beka, to samozřejmě se všechno vyřeší. Ahoří a horší a do obrany je Spence z Tottenhamu, Tottenhamu za 25 milionů a Walker Peter se tím pádem přesouvá na levou obranu, protože víme, že to dokáže zahrát, to znamená, že pro nás teďka úplně nejlepší. Tak, tak nějak no, to vypadá Volker Peters na levo, Spence na pravo. samozřejmě musíme vyměnit i zbytek hráčů, tam chybí tady ta trojice, chybí nám paketa, tady, tady už to máme hotový, ale začíná se to rýsovat, začíná se to rýsovat nádherně. Tak hoši, jelikož se nám povedla minulá sezóna a hrajeme ligu mistrů, tak na to dokážeme nalákat i velký jména, jako je například Tomori z AC Milan. Samozřejmě anglická naděje na stoperový místo Hero McVeira, pokud se jim v Anglii rozsvítí a nechají ho tam samozřejmě hrát. Ale nás joinuje za nějakých 95 milionů z AC a máme dalšího anglického hráče plus světového stopera v našem týmu. Tak to znamená, že čekáme už jenom na to, až vody jde paketa. Místo něho budeme moct koupit středního ofenzivního záložníka, což může být vlastně Smithrow, který ho tam předěláme jednoduše. Vypadalo by to nějak tím pádem takhle. Smithrow a koupíme na levou zálohu někoho a už se to blíží pomaličku k tomu, že vlastně nám budou chybět jenom Goldman a jeden k tomu, aby to bylo full anglický skvedo, joši. Aguer do Sativy vigo za 43 milionů, to jsou prachy, co my potřebujeme, samozřejmě. Tak hoši, další posila do obrany k tomu Tomorimu, tak jen posadíme Johna Stonece z Manchesteru City aka z Nápole, protože tady už byl v Nápoli, takže jsme ho vzali z Nápole za krásných 40 milionů a hoši, je to další anglický hráč v naší sestavě. Hoši, to znamená, že už jenom Areola a Paketa jsou z jiných zemí, jak z Anglie, což samozřejmě Francie a Brazílie. Pak je tu, doufám, že vyměníme ještě teďka areolu, když tak do další sezóny a příští sezónu už bychom měli být full anglický skvědoší. Je to nádherný, je to nádherný. Samozřejmě tady Declanovi Riceovi zase spadla zápasová praxe, ale mu to spadne úplně, že asi vždycky, protože nezvyklý, vždycky něco jiného, ale to náš kapitán a minulý rok to dovedl skvěle. Takže doufám, že tohle tu sezónu se nám bude dařit podobně. Tak a vidíte, že po, v Lize mistrů se po nás chce automaticky semifinále. Top 4 se po nás chce i, i, tady prostě kámo v tom. Premier League, prostě najednou se ty očekávání strašně zvedly, doufám, že to nebude, nebude bolestivé. Tak hoši, a oficiálně paketa nás lívuje za 82 necelých milionů, odchází do Manchesteru City na Ačku, daný typ u té neskutečné neskutečný přestup pro něho a neskutečně prachy pro nás. Tak hoši a další obrovský jméno v našem týmu samozřejmě anglický musí být Rahim Sterling ho z Chelsea přichází za 80 milionů na naše levý křídlo, tím pádem se s Mitrou přesouvá na střed hřiště do, na to ofenzivního záležníka místo pakety a Sterling to bude hrát zleva. Takže no, jsme to na C, nejtoupej úplně ideální, samozřejmě chtěli za něho trošičku víc peněz, než jsem očekával, ale i tak dobrý. Tak a Hoši tohle je tým, který bude hájit kámo naše barvy do další sezóny, už jenom Areola není angličan, nějaký to fakt nabouchaný angličanama, tady se jenom přehodí s na to SOZ a Walker Peters už se maká na, lev, na LO. Jak ten tým je dobrý, já nevím, co to dokáže nebo nedokáže vyhrát ale určitě máme kvality jak jako na stoperech, tak i v útoku. Myslím, že těch top 4 bychom klidně mohli zopakovat. Jako ligu mistrů semifinále mi asi nedáme, to je trošičku vyhrocený, takzvaně. Ale hochu, ten tým má na to bojovat o to 4, si myslím. Je lepší minulou sezónu, takže bychom to logicky měli dát, ale samozřejmě posilnili všichni. Hoši, mrkneme na to, jak dopadla druhá sezóna. Takže hoši, máme zde vyhodnocení druhé sezóny, se stopem Vetford, Fulham a Stoke City. Sheffield se zachránil, hoši, jak jsme na tom? Jsme na top 10, ještě aby ne, hochu, ještě by ne. 8, se... Hoch, sedm je Arcana, takže zase jsme jde vepředu. 6. United, ok, takže bojujeme o top 4. A ah. Ne, Vosko, s Tottenhamem. Ty či... Ty vole, titul CTčko 95 budou jenom jeden, jedna jediná prohra v sezóně, ty blázne. Jsme pátí, takže hoši Evropská liga. Ale já si myslím, že to je dobře, že Evropská liga, liga mi stojí na nás moc hard, jako já nevěřím tomu, že jsme v té my jsme něco uhráli, protože, jako sorry, ten tým na to furt ještě není ready. Ale nechali jsme se sebou jako třeba United Arsenal, což může být spokojení, hoši si myslím. Co si, co si, o to myslíte? Co si o to myslíte? FK Tottenham proti Lestru. Nás vyřadil Lester. Kámo, tady tady rivalita s Lestrem funguje, i když jsme my na ty druhé straně. Tch, crazy. Karabáka vyhrálo Cityčko, my jsme vole končili do ví, kde. Super pohád vyhrálo Cityčko. Tak oši Liga mistrů jsme postoupili z druhého místa. Inter první, to je jasný. A v osmi finále jsme chtěli vole Barcelonu 5-1. No tak co chceš, Jochu? Co tady prostě chceš, bráško, dělat? Antwerpy jsou až tak daleko, Lyon. Juventus Manchester City finále. Manchester City ve finále, kámo tentokrát Liga mistrů už minulý rok byli ve finále evropský. Evropská liga AC Milan, OK. A konferenční liga Chelsea a Brugy. No to fakt, co se děje. No oši. žádná tropej. Nejlepší střelec back to back, tam je Abraham 27, gol nás asistů, Bowen 20, Sterling 18, Gallagher se začíná ještě víc s Mitrou. No za tolik gólů nedal, ale fu dobrý. Tomori ho chů dobrý, hele. Můžeme to vlastně brát pozitivně, hrajeme Evropský pohár příští sezónu. To z našich 103 bude podle mě přelomová, protože oni na nás mají velké požadavky. Se může jednoduše stát, že vyletíme jako, že nás vykopnou pryč a to se úplně nechce, by se stalo. Joši, je zde sezona číslo 3 Přelomová sezóna pro nás, můžete vidět, hodnocení není dobrý, 185 milionů na přestupy, chybí nám pouze Goldman, k tomu aby jsme měli full anglický skvet, samozřejmě máme povoleno potom dávat hráče z jiných zemí na střílečku, což uděláme, aby jsme ten tým vylepšili a nejlíp vyhráli nějakou další trofej. Budu zpátky, my jsme vlastně trofej žádnou nevyhráli, my jsme ten Villarreal nedali. Takže zapojovali o další trofej, jsem chtěl říct samozřejmě, of course. <laughs> tak tým bych řekl, že v pohodě Spence Sporoste, poroste, Bowen roste dobře, Gallagher Racky, Rice 89, Smith 85, Abraham 87, Sterling 85, Walker Peters, tam možná by nějaká změna se hodila, ale možná mu vylepšíme jenom smlouvu a tě v chillu. Tak a hoši, jelikož potřebujeme dobrýho anglického golmana, tak přichází ale úplně teďka s Remzelem samozřejmě nejsem kam, co se Arsenal kariéry týče, ale tady je to úplně jinak vesmír. Tady Remzel musí být teďka naše jednička a chytat co nejlíp to půjde. Co nejlíp to půjde. Já doufám, že, že to půjde. Hledali jsme za něho docela dost peněz, 70 milionů přichází do Hamu. Končili jsme rok líp jak Arsenal, takže proto za náma samozřejmě jde. Tak to znamená, že my jsme oficiálně dovršili full anglickou jedenáctku. Mělo by to tak být, pokud se nepletu. Všechno by to byla Anglie. Doufám, že nic nepřehlídl, kámo. Full Anglie teďka už jenom vylepší za zbývající prachy, lavičku, hráčů z jiných zemí a teďka tohle je předposlední sezóna a máme dvě sezóny tím pádem na to vyhrát aspoň nějakou trofej a nebo jestli to skončí tady ta anglická skveda, tady ten anglický projekt failem, doufám že ne Hoši, doufám že ne Hoši já nechápu co se teďka stalo, ale my jsme dali nejlepší přestup v historii fotbalu kámo, nejlepší přestup v historii fotbalu Bellingham nás joinuje jenom za 114 milionů, protože mu končila smlouva v tom Dortmundu a on byl že úplně pod cenou. Tam byla, že hodnota 105 a 114 milionů, kámo. Ne, hodnota hráče 126, beru zpátky, beru zpátky, ale i ta, kámo, to je úplný banger a to úplně mění. To úplně mění, kámo, teďka celou strukturu našeho týmu smlouva na 5 let. Ochu, ten Bellingham k tomu Raisovi tam zapadne jak svině. Ochu, nevěřím, co se nám tady podařilo, já vlastně, jsem s ani nepočítal. A říkám, tak to zkusím. Ochu, my máme Bellingham a ve West ty vole. My jsme úplně přesně jako každý West v mojí kariéře, že má totálně nabouchaný hráče, ale není schopný nic vyhrát, ty vole. Takže doufám, že my to prolomíme tady. Takže tenhle ten anglický skve, tak na to necháme, hele, Gallagher, Inks a Cornet, si myslím, že to zvládneme. Areola na hraní, Goldman, Kerrer je tady taky, všechny lové teďka, co, co zbytek byl, padl na Bellinghama, ale uchu, nebylo to v plánu, ale je to lepší, než to mělo reálně být, tak na to vypadá fakt v podě ten tým, hrajeme v Evropské lize, Což by jsme měli rozbít. Samozřejmě zase klasické můžete namítat, že to není reálně, že by Bellingham šel do véznému. To nemá být reálný kámo, to je prostě vesmír, kde skoupujeme jenom anglické hráče a zrovna jsme dostali Bellingham a ty blázne. Kdo by to nevzal asi? Jdem na to žít, jdem na to, budeme se podívat, jak dopadne sezona číslo 3, předposlední sezóna tyhle ty by samozřejmě. Jo, hoši, takže máme zde vyhodnocení sezóny číslo 3, hochu. Brighton, Sheffield, West Bromwich, se vstupujou. Arsenal 12. <laughs> No, tak to já bych se úplně nesmál, protože jsem na tom docela dost podobně. No, takže Arzan 12 je Ale Tady jenom ukázka toho, že si Arzan na tom není vůbec lehký, ty vole, a vy mi furt nadáváte, neuvěřitelný. My jsme top 6, klasicky, šestá Chelsea, top 5, my jsme top 4, Joši, a jsme čtvrtý. Jo, vole, počkej, Vobot jenom Cityčko a Liverpool, Vobot a United má titul. Oka, oka, hledali jsme docela dost golů, jsme čtvrtý, Joši. Liga mistrů bude v poslední sezóně, Liga mistrů v poslední sezóně, Yoshi. let's go. FK vyhrál City proti Fulhamu, kam můžeš mi říct, kde my jsme zase skončili? My jsme se vypadli ve tři třetím vyhrála Evertonem, hochu. Karabalka vyhrálo City Court United, Co nic nevyhrá, kámo, nic. Super má AC proti City. Liga mistrů finále Juventus Chelsea, tak hoši Evropská liga, bez prohry ve skupině. Přesně tak, přesně tak, přesně tak hoši, přesně tak. Atalantu jsme porazili 3-1 hoši, osmi finále, let's go, čtvrt finále. No, no, jsem se s Dortmundem, 4-2 proti Dortmundu, Bellingham proti Dortmundu vlastně. <laughs> jim to vrátili, Hoši, semifinále. 40 oh, proti Marsy a ve finále jsme proti, proti Římu, Hoši. Druhý finále, druhý finále. Konferenční liga nevyšla. Teďka, teď to musíme Hoši urvat, teď to musíme urvat tohleto finále. Takže dámy a pánové, jak můžete vidět, tam je Abraham vlastně tady přišel. Z Říma vlastně přišel, holy shit, je na 90 ratingu. Bellingham je taky na 90, Rice 90, Tomori 89. Ten tým Hoši ten tým má na to, to vyhrát, hoši. Oni mají Harryho McWirea, Harry McWire, oni mají Kuduse. Blázní hohu. jdeme na to oši, jdeme na to, rychlá simulace, prosím tě řekni mi, že to vyhrajeme, 3-1 oši, 3-1, či dostali redu, Cornet, Sterling a Abraham dávali proti ním góla a střídající Cornet to tam hodí, Cornet 76 přišel, 77 dal gól oši, let's go chu, let's go, první trofej, Evropská liga poslední sezóna Liga mistrů, já nevím, jestli to můžeme vyhrát to Ligu mistrů, ale hoši, poslední sezóna, jdeme se mrknout, jak dopadly ještě góly v našem týmu samozřejmě. Tak, back to back to back, tam je Ibrahim má 37 gólů, 10 asistenci, Sterling se rozděl 30 let, Bellingham, to je jasný, Bowen, Rice, Walker Peters dokonce pět kousků, Gallagher, No, mohlo to být trošičku lepší, ale i tak hoši, i tak. Jdeme do Lázencovi čtvrtý sezóny, klasický hoši. Máme za sebou Evropskou ligu, což na ten West Ham je reálný. Je reálná liga, mistrů hoši, to se dozvíme v poslední sezóně. Takže máme přece o poslední sezónu a řekni mi, kde ten tým mám jakože vylepšit. Prostě už se dá vylepšit jenom lavička. To taky uděláme, ten tým je dobrý, sice já s můžu vyměnit někoho lepšího za Spence, na Volkra Peterse, ale tyhle týpci vyhráli Evropskou ligu a já chci, aby to ta podobná sestava hrála teďka v Lize mistrů, protože si myslím, že by mohli někam dojít dál, ale radši to nebudu říkat nálad, protože víte, že to zase jinxknu klasicky, jinxket, jinxet samozřejmě. Ale mohu, ne, tenhle ten tým je fakt dobrý, je fakt dobrý, už ani Harry Kane není lepší, lepší jak náš hlavní útočník, takže prostě to nemáš za co tady vyměnit. 195 milionů na přestupy dámy a pánové, jdeme do poslední sezóny. A hoči jako první posila do čtvrtý sezóny je Jack Grealish, ale je to prostě bohužel na lavičku. Bohužel na lavičku, ale i takhle za 50 milionů Jack Grealish nesmí chybět. Tak další posílá číslo dvě ve čtvrtý sezóně Harvey Elliot z Liverpoolu, zase na střídačku, který se může samozřejmě střídat s kýmkoliv v záloze, v ký, s kýmkoliv v záloze. Tak hoši, taky podepisujeme Herio Maguire k nám na střídačku, když jsme porazili jeho řím, tak jsem si říkal, v anglickém skvědu on prostě nesmí chybět, proto k nám teďka přichází do poslední sezóny, sice jenom jako backup stopper, ale i tak hoši, legendu Anglie tady musíme mít samozřejmě. A poslední posila, poslední přestup tyhle ty přestavby je Oliver Skip, který přichází oši z Lyonu za 47 milionů. Za 47 milionů hráče na střílečku. Něco jak Chelsea se prostě to děláme, no klasicky. To znamená, že ho takhle odsaď můžeme šviknout semka a máme dokonce klo, kromě Areoli i náhradníky z Anglie, protože Ings je angličan, pokud se napletu, bude to tak. To znamená, že jediný golman není z Anglie, ale jinak tenhle ten tým hoší. Tady ten tým jde bojovat o ligu mistrů. Nemyslím si, že to je reálný, ale můžeme třeba upsetnout kámo a prostě dát tam nějaký popov totálně oší. Jdeme se mrknout, jak tahle ta poslední čtvrtá sezóna dopadne. Takže dámy a pánové, jsme zde u vyhodnocení naší lázencové poslední sezóny. Blackburn a Sonvilla Nottingham v se stupují kámo. Unlucky. Jak jsme na tom hoši Top 4. Jo, to je 3 bráško Ty vole, my bojujeme o titul, kámo, v poslední sezóně, prosím, dej mi sílu, prosím, prosím, pro, prosím, ne, kámo. Arsenal byl minulý rok 12. vole, jak teď mohl vyhrát ligu? Kámo, tady ráno byl titul na stole, o 3 body vole, jedna programí, jenom 77 bodů. To byla tak slabá sezóna. Oši, nevadí, nevadí. Máme další soutěže. Nevyhráli jsme premier league, ale skončili jsme druzí i tak úspěch za West Neskutečný úspěch, hoši. FK vyhrál Arsenal, tam ani nejsme v finále, že nic. Karabaka vyhrál United. Hoku, my, my, jsme vyhráli s Liverpoolem, my jsme prohráli s Liverpoolem. Hoku, my tady prostě nejsme vůbec v pohárech. my vůbec nevyhráváme anglický prostě trofeje vůbec. Super pohár jsme prohráli 3-1 s Chelsea, vole, furt že... máme jenom trofej z Evropské ligy. Hoši, Liga mistrů, dívej se na to. První místo ve skupině vole před Juventusem. Jdeme na to. Osmi finále. 3, 2, vítězství, Joši. My jsme porazili Paris kámo, ve finále. To máme na vin, tu máme na vin. To mi neříkej, že jsme vypadli semifinále. Vyřadili se Paris 3-2, semifinále. Chelsea 6-1. <laughs> a Ježíma na Cityčkové finále. Kámo, Cityčkové finále ligy mistrů proti West oh, to musíme dát kámo, to musíme dát. Noší, ten náš tým vypadá fakt nádherně. Samozřejmě Sterling má minulost z Manchester City. Je tam náš paketa. He, ten tým je docela obměněný už dost. Hele, je tam náš paketa, je tady Sterling, u nás je samozřejmě i Grillish vodních, je tady Stones, který normálně hraje za ně. Tohle je v finále ze vším všudy, ze vším všudy. Můžeme tady něco zlepšit, Gallagher 88, Smithro 88, tady už to asi prostě líp nejde udělat, hoši. Mě venku krásně začalo, hoši, venku pršet, Nádherný počasí tam je, prší, máte držený vokínko, nádherný kámo v počasí na to vyhrát ligu mistrů, anebo skončit přesně před branama. A nevodnes si tu velkou trofej, kámo. Pojďme oši, pojďme na to, pojďme na to. Kámo, tak fouden, fouden to vypleskal. Akorát jsem ztratil servery EA, vole, protože mi to zhodilo, kámo, celý doma. Už je to dobrý. Kámo, ale 4-1 proti Cityčku ve finále je bolestivé. Tuhle tu sezonu vystřílel Bowen Sterling, tam je Abraham, protože byl zraněný, dal 15 gólů, Bellingham 12. Bowen a Sterling jeli bomby tuhle tu sezonu Ale tým jsme na to asi na tu ligu mistru měli, ale přece jenom, to CT bylo lepší, to sítičko bylo lepší i těma hráčema, když máme Bellingham a Riceho, tak přece jenom, no i když možná bylo to vyrovnaný, 4 jedna je krutý výsledek ve finále, aspoň vidíte další, že to je real, je to real shit, žádný skript jako u ostatních kurva lidí, tady je to prostě real, vidíš, že prostě nevyhraješ, tak nevyhraješ, i tak bych to zhodnotil takových 8 z 10 na to, že to je full anglická skveda, tak bych řekl, že velice, ale velice dobrý. Mezím kolik importu tam bylo CT, že jo? Přece jenom my tady tuzemský tým, anglický West Ham, prostě to dotáhl do finále, málem to vyhrál ší. já myslím, že je dobrý. Určitě zůstáme tady jenom na ty evropské lize, ale takhle, kdyby ho, já si myslím, že West Ham by za tohleto to dal cokoliv, kdyby takhle do 4 let vypadal Takže vy mu do komentářů můžete vědět, dát vědět, co si o tyhle ty svodě světě myslíte. Pokud se vám to líbilo, samozřejmě like, odběr, zvonek, ať všechno, co se děje, kámo. Streamy teďka na Ligy mistrů budou večer, takže určitě dojdí pokecat. Plus samozřejmě join náš Discord, je skvělá komunita a pokud mě chceš podpořit, tak Hero Hero za 3 eura na měsíc můžeš podpořit moji tvorbu nebo bych mohl pokračovat dál. Komentu klidně napiš další přestavby nebo nějaký takovýhle challenge, třeba zase jenom jedna národnost nebo něco prostě udělat nebo free agenty a tak dále. Napiš do komentů jakýkoliv nápad na content, jsem, jsem za to velice vděčný. Teď už se kam loučím a vidíme se zase zítra, každý den se si videa, oši každý den to tady lítá, pokud nevíde, tak prostě mi střelili do nohy a nemohl jsem dojít k židli to natočit. Oši, zase zítra, čus! Człowieku, porywam twoich ludzi na melas, Bo tutaj jeden, drugi, trzeci to umiera po belach Z lewej suka daje z prawej kolega ten pojem kręci stary, że już poznał rapera Nie wierzę, afera Wsiąka chyba zabiera Nie wierzę, wierzę. afera U impreza